no. Ah bah c'est toi aujourd'hui. One, two, three. Hala, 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 go get it, Claro. Tu vas dans les... Dans les roues, gars. Ton cigarette, pitch, t'as mis... T'as mis voilà. T'as mis voilà. Tu sens que tu es mieux. J'ai... Mais écoute, mec. Kámo, tak to bylo hodně nebezpečné. Tak oni nakonec skočili možná i dobře tím, že si... Kámo, asi ho to bolí. No, ty by si zlomili, ne? Ten jeden je asi v píči, ne? Ty vole, to si děláš kozy, hej. Skočili. Hej, tak ten to vzal na Brazilce. Kámo, tu přijel ledivý, jak jsi mrt. Ty vole. Kámo, ty jsem se jenom dotknul, ty vole, hlavou země, ty. Já jsem si vypadal, že to bahna, vole. Můžu se jenom...